Tak přátelé, já vás zdravím. A já jsem byla v obchodě. Opět. A koupila jsem stromeček. Opět. A byl tam poslední za 200. Doufám, že ještě přežije chudák. Takže jako, no nekupte to, no. Prostě chudáček, tam nikdo ho nechtěl. Tak jsem si ho vzala do zahrady. Samozřejmě nemám tašku. Koupila jsem salko karamelizované, na to bejlísko a ještě na jedno takové nepečené cukroví. 6 kusů. Potom 2 klasické salka pro strýčka Příhodu. Dva drahé cukry. Dva kečupy. Jeden sladký, klasický a jeden s česnekem. Kečup jedině ve skle. Sice ta cena, přestože ve slevě. Pak jsem koupila tady takovou zeleninovou směs. Má to být do bramborového salátu. Ale bylo to v akci a já chci udělat vaječnou tlačinku, takže místo morávky, nebo jak se to jmenuje, prostě použiju tohle, myslím si, že to je úplně jedno. A pak jsem vzala, protože tam byl levný ananas a to si spolu jednou upečeme buchtu, ze které si sednete na zadek, prostě výbornou. Takže do zásoby mám ananas. Hok. Pak potřebuju do té vajíčkové tlačinky nějaký měkký salám, tak jsem vzala tady nějaký kuřecí junior, prostě nevím. A pak jsem vzala ještě teda povidlovou náplň, která je ovšem se skořicí a vůní rumu. Pak jsem vzala 3 smetany ke šlehání. Dvě másla. Tak a na to bejlísko potřebujete také, tu jsem úplně zapomněla, karamelový puding, takže jsem vzala 3. Potom na tu výbornou buchtu potřebujete smetanu ke šlehání, ananas konzervovaný a kokosový puding, který je bez vaření. Takže jsem vzala 2, mám i 2 ananasové ty doma. No a potom, kdybyste, jako jestli máte rádi puding, tak tady tyhle od doktora Edkra na chuť jsou vynikající. Tady jsem si vzala lemongrass, citronovou trávu, oni jsou všechny úplně prostě mňam. A tady je dokonce mango a kurkuma, A to jest vše, přátelé. Takže já jdu vrátit vozík. Já se to stane. A ještě bych potřeba burizony a Tesco burizony nevede. Takže já nevím, jestli se mi chce jako ještě jít do jiného obchodu pro burizony. Samozřejmě, že se mi nechce. Tak přátelé, vůbec nestíhám. Tady zazdávám prstisko. Obecné. Takže musela jsem do Kauflandu ještě. Protože jsem potřebovala burizony. Chci dělat burizonové hrudky. Takže jako prodavačka, strašně zlatá prodavačka, bez jiného oddělení mi pomohla. Ještě na mě volala, zeptala se kolegyně, jo, takže jako úplně úžasná, skvělá. Takže jsem ještě se vrátila poděkovat. Koupila jsem i cornflakes, to taky myslím, že se dají dělat hrudky. Já jsem právě nevěděla, jestli seženu ty burizony, ale tak už jsem to vzala. Pak jsem si tam vzala tvaroh, jeden bylo ve slevě. A sice nevím, jestli pomazánka z tučného tvarohu, to nebude moc, ale tak když jsou ty Vánoce, že jo. A jsme tuční, no a vzala jsem teda jednoho velkého roomsize na to bejlísko. Takže mu říkám, pojď kamošu, jdeme na to, koupila jsem si tady nějaké pitičko, zunglu to do sebe a fičím zase na brigádu. Jsme teď z pejsky vlasy, docela větrno, a tady se dívám na zemi, že asi vítr ulomil na stromě takový jako maličký, maličkový
malou jmelí větvičku a že se jako tady jenom tak podíváme, jestli někde není nějaký malíčko dostupné teda, protože já žádné letos nemám, no tak mám aspoň takto decentně. Cvrnk. Si říkám, kde je Forest, pak se podívám, on nás tam tajně pozoroval od ohrady. Dneska to bude asi takové kratší videjko, jenom tak obyč, protože dneska bych ho teda, jsem v poslední době, aspoň v posledních dnech, teda jste si určitě všimli, že jsem to absolutně nestíhala. Docela jsem u toho ponocovala a už jako pociťuju mírnou únavu, takže snad omluvíte, že dneska to bude jenom takové malinké, uvidím, co všechno se mi podaří natočit, určitě vám ukážu, jak dopadly zázvorky, jsou vynikající. Sama jsem na ně zvědavá, já mám ráda, když jsou tvrdé, řekněte mi schválně. Pak jsem zjistila, že jsou i recepty přímo na tvrdé zázvorky, ale to jsem si nevšimla. No já mám ráda, když jsou prostě fakt tvrdé ty zázvorky, jo? Takže jsem zvědavá. Ale určitě si teda doděláme ty husarské koláčky. A potom ještě uvidíme, jestli se vrhneme na nějaké další cukrovíčko. No a jinak, tady jestli vidíte, tak já to tady mám normálně na dosah, skoro na dosah ruky, tady nějaké jmelíčko, takže já se asi jako pokusím si nějaké utrhnout. Přece jen je to parazit. A tři čuníci jdou. Pasete se? To je dobře, napaste se. Já bych vám chtěla ukázat, co se dneska dostala od mojí kolegyňky a kamarádky z práce. Mi vyrobila takového krásného andílka. Sama to vyráběla a udělala mu zelenou čepičku, protože ví, že zelená barva je moje nejmilejší a ještě takový i jako celkem se trefila odstín. To úplná nádhera, jo. Prostě ruční výroba, už se mi to trošičku, jo, tady vlásky rozcuchaly. Má tam i, vypadá to háček, jo, že to je i na zavěšení a ještě tam přidala háček, chápete to? Jako neskutečné, takže já si to jdu rozbalit, hned vám to ukážu. Já jsem myslela, že to je taková ta zalepená, jakoby jo, a to nemá normálně zalepené, to je prostě nějak jako zafoliované, nebo prostě jo, v tom obalu. Chápete to? Já jí říkám, jako ty bys to měla prodávat, ona je tak jako šikovná, umí tak tvořit nádherné věci, jo. Jak se s tím vyhrála úplně, jo, a ještě ty hvězdičky, jak tam nalepila na tom kartonu, jako... Já jsem z ní úplně hotová, jo. A to asi z práce, jo, z práce, tady vidíte IKEA, jo, z práce si odnesla takové kartonové, jako jo, prostě v nějakém zboží to bylo takové proložky, jo, a normálně by se to jako vyhodilo, skartovalo, nebo jako slisovalo. A ona si to jako nazbírala a takhle si to využila jako neskutečná. Takže jako neuvěřitelně šikovná. Já vím, že myslím, že ona říkala, že to vyráběla pro děti na nějaký jarmark ve škole nebo tak, takové andělky. Jako neskutečné, vidíte to. To krásně i voní, no úplně. Akorát je blbé, že já tam nemám na to si kde napsat, jak já si vždycky píšu, od koho to mám a tak, ale já si asi nechám ten karton. A napíšu si to na něho a vždycky to si budu schovávat a budu si to na Vánoce vytahovat, protože přece jen, aby se to nějak jako neušpinilo, nezašpinilo, jo, abych to měla na památku a vždycky si to budu vytahovat takto na Vánoce. Takže já to jdu pověsit na stromeček. Tak, kam já si ho tady to nějak pověsím? Tak. A je tam. Je krásné, takový andílek. No a tady je brouček, druhý stromeček. No bála jsem se ho dát ven, ještě k tomu vlastně, když by začalo mrznout, tak on jako v tom kontejneru by mohl být ohrožený a hlavně byl v obchodě.
Takže jsem ho, trošku se mi té hlíny i vysypalo, no takže zatím jsem ho tady postavila, tady je teď chladno, no a nechávám ho chvilku takhle odpočívat, no potom ho zaliju a vůbec jako nevím, co s ním, no, brouček. Ale jako světýlka ještě mám, klidně tady můžou být dva stromečky. Tak, já jsem si na peci rozehřála teda šípkový džem. Myslím, že to je někde z Německa, je to přelepené, ale myslím si, že tady jako je nějaká němčina všude. Takže bohužel chorvatský není. Ale měli byste si ho jakoby trošku nechat rozpustit, že jo? No tak já jsem to dala na ten pec, takže... ale voní krásně. A mám tady takovou to plastovou gumovou zdobičku. Tak jsem si říkala, že se mi to tak bude dělat asi nejlépe, že si ten džem dám do toho. A uvidíme teda, co z toho vzejde. No jináč, moje rohlíčky vypadají takto, už jsou ocukrované. A musím říct, to jsou moc dobré. Mohly být menší, bylo by jich víc, ale chutnají mi. No, rohlíčky. A zázvorky jsou přesně takové, jaké mám ráda. To tak krásně to vyběhlo a jsou křupavé úplně, jo? Úplně sladěčké a cítím tam ten zázvor. Miluju. Miluju. Takže teď se vrhneme na naplnění té zdobičky a plnění vlastně těch husarských koláčků. Tak, já si to teda zkusím nějak nastrkat do toho. Se mi to podaří. Jo. Já si myslím, že by tam člověk mohl dát úplně cokoliv v finále. Jakoukoliv marmeládu nebo džem, nebo třeba i čokoládu. V podstatě cokoliv a udělat si to k obrazu svému, ale já jsem chtěla tam určitě použít ten šipak, protože jsem tak nějak chtěla udělat nějaké to tradiční chorvatské cukroví. Přemýšlela jsem i nad nějakým polským, mám tam najít, ale to se obávám, že už asi nestihnu, uvidíme, no. Tak, já myslím, že to bude stačit, za stolik toho nemám, takže zkusíme. Ani nevím, jestli jsem tu zdobičku někdy používala. Samozřejmě jsem ji pořádně vymyla. A jo, asi jo. Mně to je takové fajn, že se to tak jakože zmačkne. Takže já to zkusím teda. What? Já vůbec jako jsem se ani nedívala na nějaké fotky, jo. Já to tak dělám prostě čistě podle receptu. Většinou se vždycky dívám, jak to má ve finále vypadat. No a pak to ve finále stejně vypadá úplně jinak, takže jsem asi tyto snahy vzdala. Já teda jako ráda dopřávám hodně, takže to dělám takové vrchovaté. Ale zase, aby to nepřeteklo, no to je úplně úžasné. To se s tím tak fajně zdobí tady s tím. Vůbec nevím, odkud to mám. Mám pocit, že už to mám hrozně dlouho, tady tu zdobičku. Ony jsou, myslím, že dvě a jsou tam taky nějaké násady. Ale já to teda jako moc nepoužívám, nebo výjimečně, no. Já jsem asi ani takto nikdy nepekla tolik. Jako teď, jako že bych vyloženě, mě to i baví, úplně si to nějak užívám a furt jako přemýšlím, co bych tak ještě udělala. Dneska jsem vlastně koupila další věci na to. No tak nakonec budu muset doplnit. No tak podívejte se. Doufám, že to teda v tom chladu nějak zatuhne, ale vypadá to božsky. No, já se omlouvám, já už jako tady mám špatné světlo, protože už je večer, nebo co si budem říkat, stmívá se brzo. Takže večer vlastně není, no ale jako... Vidíte tu krásu. No těším se na to. To je výborné. Asi jako jeden možná ochutnám. Tu nějaký nepodarek, ten je takový nějaký. Vidíte to,
rozplízly. Ono lepší by bylo ty ořechy fakt nasekat nebo namlít úplně na jemno, protože když tam byly větší kousky těch ořechů, tak se mi to právě takhle rozjíždělo, když jsem tam dělala ty dílky, no. Takže ochutnám. Je to fakt dobré. Moc mi to chutná. Za mě super. Tak já už jsem nyní na konci úpravy tohoto videa a tak jsem si uvědomila, že jsem to ještě nezakončila. Sice jsem se teda vrhla asi, že možná ještě udělám nějaké kuličky, ale už se mi to moc ani nechtělo točit, takže vám pak spíše, protože to je fakt jednoduché, tak vám potom spíše jenom tak přiblížím, jak jsem to dělala. Ukážu vám finální produkt. Budou to lotusové kuličky a uvidím teda, jestli se mi bude chtít. No ale zase, kdybych to všecko točila a tak, tak už bych to zase protahovala a už zase je hodin, že to je úplně šílené, jak to utíká. Můžete tady vidět na televizi, jak upravuju v programu. Protože to tak mám jako všecko propojené, protože si přes televizi pouštím i jako YouTube a seriály, filmy a tak různě. Takže i když upravuju, tak to tam prostě mám na té televizi. No a já vám chci poděkovat za všechny vaše moc milé komentáře. Už se opakuju, že si s váma hrozně ráda takto píšu v komentářích. Moc vám děkuju i za lajky a odběry. Samozřejmě se uvidíme zase zítra, už se nám to krátí, dneska 20. Takže už se bude blížit pomaličku nějaké balení vánočních dárků a možná i co jsem letos jako dárky nakoupila. Jenom mi můžete napsat, jestli vy už máte všechny dárky nakoupené a zabalené a jste připraveni. Tak jo, děkuju moc a přeju hezký večer. Pa, pa.